Dámy a pánové, já vítám mýho dalšího dílu na hru GTA Vice City. A mimochodem, chtěl bych zmínit jednu hlavní věc. Já jsem si mobil. V offscreenu jsem udělal tu misi s těma letadílkama, no mě neuvěříte, já jsem to dal. Je to možné, já jsem to prostě dal, víš co? Vůbec jsem nechápal, ale je to tak. Prostě jsem to dal. Jak šéf a jsem neskutečně spokojený člověk, protože... Prostě mám tu misi hotovou a můžeme ještě s tím štítem na misi od Diaze. Ten telefon furt nevím, jak to udělat, já vůbec nevím, jak to udělat, aby to bylo jako nehoda dopravní, takže uděláme prostě Diaze. Jo, tak to je začátek jako hrom. Mě prostě zatknou. Proč ne? Proč ne, vole? Auto, auto, a dělej, náhned auto. Any mission you were on will be failed. Hej ty vo... Fakt? Bych bez vás nevěděl, hoši. Nebo co, ale auto, dělej. Zítra už vyjde mimochodem díl GTA... Zítra už vyjde GTA Vice City. Dneska je... 23. Ano, blíží se nám... Blíží se nám... Červen, ty vole, jako hrom. No, ty vystup. Pás, nechte mě. A já jdu za Diazem. Držubu. Diaz mi dá nějaký super úkol. Doufejme, že nějaký... Já už si ani nepamatuju, jaký Diaz měl úkoly, bo já jsem bez Diaz ani nedělal, tuším. Takže já vůbec nevím. Ale mně se dá, že... Jednou jsem si dělal na let's play a měl dobré mise, takové fakt jako hodně střílecí mise, což já mám rád. Tím víc střílení, tím lepší. Já nemám vestu! Oni mi ukradli vestu. Ale já si zamíchám kafe. Jaký vynervovaný, vole, další, vole, nerva. You remember me. Excuse me, I'm a little anxious. Never trust that guy. Let me call him. Debilek. You do a good job. Dement. You work for me now. I work for money. As I said, amigo. You work for me now. Shut up. Some Judas has betrayed me. You think I don't know how much money I should be making? Jsem tu chvilku v měsere. Stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment. And you see where he goes. Later, we will kill him. This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy. Go to the thief's house and find out where he's stashing the money. Nevím, co to za misi, jak říkám, já už si tyhle misi nepamatuju, takže teďka jedeme už blind, let's play. Vůbec nevím, co to je za misi. Ale ten Diaz mě pěkně sere, jako jestli bude takhle po mně ječet, tak regulérně mu zajebu. Je tam byla futa, gofahu. Ale teďka ale vedlejší věc, teď jdeme na ten barák. Kde měl být teda, měly být nějaké prachy. Klidu. Uhni. Držubu. Ten barák je tady. Skutečné. Hej, policajti, ne. Policajti fakt nechci tady. Chlapci, ne. Upadněte. Dobrý, dobrý. Give a look through his window. A, mám se kouknout k němu oknem, jo. No. Co je? Co? Ale já nemám co... Já nemám zbraně! Já ale nemám zbraně! Ty vole, oni mi vrzali zbraně. To jsou dementi. A jako bez zbraně to mám jako jak dát. No asi vole, mám umlátit nebo já nevím co mám udělat jako. Poradte mi. Hej, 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 on to střelí.
slow, granddad. You better keep on running, asshole. Ty vole, to přímo věděl, co udělal. A vychcanej. No počkej, to tě odchytím. Ale já nemám zbraně. Au. Ale já nemám zbraně. Já jsem se úplně dojebal. No vole, jak mám zabít? Ty vole, já jsem prdel. Mě zabije ale. No, zabij mě, pojď vole, fére. No, ty vole, je to to. Vzali zbraně, vole. To je fail dneska, hej. Si pro zbraně. Ale auto potřebuju, kur. Ty mi odvezeš na misi, jo? Ale já potřebuju zbraně, takže pas. Díky, že jsi tady Doj! Červená! Jo, do, tyjo, to je auto, jak vole, pojďme z boku, ale tak. Co už? Ty, já jsem se ale opět tím dojebal. Já jsem úplně myslel, že udělám tak třeba 3 mise a vypadá to, že mám jen 2. Ani to možná neudělám, protože tyjo, tahle mise nebude tak jednoduchá. A teď kde jsou zbraně, že? Hehe. Mapa. Ten jsou na druhé straně. Takže musím jet sem a dám to ruce. Jo. Tu má. A teď sem. A to má i telefon, ale já telefon prcám. Telefon je, vole, obtížný, já nevím, jak to udělat nehodu. Já fakt nevím. Jedu dobře vůbec? Jedu. To je pro mě záhada. Bože. Tak, ale já potřebuji, tady. Tam jsem viděl už. Obchod se zbraněma. On je ale vevnitř. Ty vole, on je vevnitř. On to, mám jít do... Dobre. Pojď. Jdeme hledat obchod. Ne, on bude asi nahoře. Ej, jídlo, popas. Ale nebudu si brát asi ještě vestu. I možná vezmu se i vestu, se bude hodit. Ammunition tam. Já jsem v tomhle obchodě snad nikdy nebyl, možná jednou. To hudba tady, to je pěkně, ta hudba je pěkně cringe, ta se mi vůbec zalíbí. Tak, uzina, ne asi, vybavený, víš co. Jo, on tu má opět dobré gany. Granáty. Co ještě má, on tu má ještě to. Brokádu. A koupíme úplně hodně nábojů do té úziny, vole, jsme vybaveni, dáme to tak na 1000. Dobré. Ale dík. Jak moc tady. Super, jinak vybavený, ne? Ha, úzina, ta bude úplně víc dobrá. Ale se potřebuji dostat ven, ty vole, strašně to trvá ti to, kámo, trvá, tady, dobrý, jsem tu. To je fail, hej, kolik máme? 53. Tak to vidím na demise. On je na Diaz, kde je Diaz? Ježi, Diaz je úplně daleko v piči. Co naděláme? Diaz, ty demente. Sorry. Chtěl jsem být. No. A Diaz
Ježiš, tě, to nikam nevede, tam se tak hloupě. Ty, já musím najet na tu cestu, kde on bydlí. A to nevím, jak tam najedu. Ale on jede tady, tady už to někde bude. Tak. Má. Tady by to nemělo být, ten nájezd k němu. Doufám teda v tom, tady nejde. Tady. Ne, zvoň mi tam, bo ti teď zazvoním. Tady, jo. Dívej se, ne. Ne, asi. Ještě dolů, vole. Sorry, chtěl jsem víc. Ještě víc, jo. O můj bože, to je úplně zdržovačka, vole. Strašná. Co to je? Ty vole. Pustujete mě. Chtěli to bude někde tady už. Tady by měl být tam nájezd. Ne, jako nájezd, jako v hokeji, jo. A tady by měl vůbec ten najet. Jo, jo. Tak jdeme znova, no. To byl style jak cip, ale tak jako co naděláme. Já dneska když tak udělám, hele, když tak dneska udělám další díl, třeba. Třeba udělám takých 32 minut. 34. Sorry. Já se skopil, že? Každého přejiždím. Mám vás prostě rád, chlapáci, no. Co to ani nepiču mi tady? Nepiču mi tu. Hmm. Viděli. Ty nemluv mi tu. Je tu to auto? Není, no. Limuzína, jo. Pázet mu tohle. Jo, dívej se, oni po mě půjdou. Dívej se. Nepůjdou. Dobrý, byl jsem jejich kámoš. Dobré. Inferno, jste mi tady nejrychlejší auto tady. Ve Vice City. Jde fakt rychle. Brda. Dobré. Ale jako zase s tím dobře manipulovat, což je taková výhoda. Je fakt jako, vidíte to, že po cestě jsem ani jednu prakticky nějak nenarazil. Že pozitivní na to, jaký jsem já řidič. Bez jediného co tam skáčeš? Bez jediného skrábnutí jsem to dal. Dobrý. Dobroš. Vybavenej. Uzinka. Oh, to tím vypadá jak SMGčko, než uzina. Popravdě, i jako, a když. Možná mluvím hovna. Jsi po mně. Au. A chci sejmout. Asi je sejmout, co? To asi nic. Jasně, se objeví ty čarovné. Hozlavé ty, vole. Kyble. Granddad. Já mám to granddada, vole. Dělej, musíš ho dohnat. Ježiš, ty jsi dobrý skokán. Kam už na tebe čeká, vole. Buzna. Kam na tebe čeká. Ale dělej, ty musí pesičko čupé, jak šef. To sebralo vestu, vy smrdí. Do ženu. Prostě. Hej, si ze mě děláš? Já mám zase úplně nervy. Hoši, Jirka má nervy. Ty vole, já jsem ho neměl.
Já prostě buď jsem nečetl, nebo já nevím. Ale já jsem měl jako sledovat, jo, já jsem ho neměl zabít. Teda, to je strašně v prdeli, já jsem to zne... Zas neudělal to, myslím. Jsem se pět dojebal zas. Ty vole, aj... Já jsem nechal Infernus tam, ty vole, než tam dojedu. To je fail, ty vole, já dám jednu těžkou misi, jo, s letadílkama a pak začnu failovat. A já jsem se opět těšil, že teďka opět pojedu bez failů. Bez nějakých problémů, ale kdyby jsem měl česky i titulky, tak vole, si to všimnu, ale tam bez toho bylo napsané, že ho mám jenom následovat, jako follow. Já jsem prostě debil, já to nesleduju, drž hubu. Uni. To je fail, kolik máme. Ta cena 59, tak to je jako asi s tím jednu misi dneska. Aspoň si fajně vyzkoušíme způsob, jak udělat tuhle misi. Ale. A hele, jenom sledovat, jo? Já už asi vím, ježiš, už asi vím, já mám asi sledovat, jak on tam je ten barák, tam je takový barák úplně na konci tady ty cesty, jak jsme jeli. A on tam tuším, že vystoupí. A tam ho mám zabít. Teď si nejsem úplně jistý. A myslím, že to je ono. Aha, kde ano, kde má ty peníze, on... Je tam někde bude mít, ale hele, oni Infernus tu mají znova. Takže super. Hej, držte hubu už. Hej, mohli byste držet hubu. To je ale strašný fail, kámo. To se strašně dojebal. Já mám jenom 540 dolarů, jo. To je hodně špatný. Hej, na tuhle misi potřebuji aspoň litr. Dej mi na ní aspoň litr a já budu spokojený, protože jsem na tom hodně vidím. A fakt nebudu hledat zbraně, nebudu fakt dávat ty cheaty. Chci to dohledat bez cheatů. Takže žádné cheaty. Je znova. To je strašný fail jako. Strašný fail. Nemám slov. But don't kill him, tady to je napsané, ježiš, já jsem úplně slepej, ty vole. But don't kill him, nezabíj ho. Ale co ty mi, hej, on mi ale rozkryli auto, vole, nebo teda motorku. Au, já jsem mi to bral 5 života, teda 5 vesty. Furt, to je dobré. Mě tady píše, že ho nemám zabíjet, a já co zrobím, rozkryli mu auto na sračky. Já si říkám, že to je nějaké kurevsky lehké. A ono to tak lehké nemá být. Slow, granddad. You better keep on running. Ty vole, nejradši zabil, kámo, ty mi pak sereš. Dobrej jumper, dobrej. Já tam skočím taky. Follow him, ano. Grab some wheels and... Grab some wheels. Quick. Jo, že mám jenom, že si mám vzít jenom to. Motorku a jít tam. Takže sledovačka. Jo, hlavně pozor, aby nás nesejmul, on je hajzl, smrtskej. On je stylej. Pozor. Hej, nesmí mi... Co tam skáčeš, ty si hňup. Budeme driftovat, bo to pomáhá nejvíc. Kam jedeš? Kam to chceš, vole, vzít? Dobrý, tam jich bude úplně hodně, já to úplně čekám. Jestli půjde nějakému baráku, tak tam jich bude úplně hodně. A to bude to pravá mise aspoň, no. Konečně. A už asi vím, ale kam jede. Myslím, že jsem jednou tuhle misi viděl jen na YouTube. Já asi vím, kam pojede. Tor, já, tak, a tam někde vzadu by to mělo být. Tady jsou ty obchody, to vím. Já tady kličku jak debil, já vím, ale prostě nějak to nejde. Ty by měl vystoupit, ne? Ještě ne? Tady to bude někde na konci. Tak, tam už to vidím, jde vzadu. Tam vzadu by to mělo být.
se snaží, no. He, jak se snaží. Chalan. Co stříláš, vole? Demente. A ty jeď, vole, trvá ti tak psovi se... Aha. Lak. Taky mikrolak, já jsem se bál, že mi to spadlo, ale dobrý. Jedeme dál. Dobrý. Dobrý. To se mi začas stane. Mám jsem byl poprvé, co mi to stalo. Tahle hra mi jinak jela úplně krásně, plynule. A už zastav, kámo. Ty vole. Kam jako chceš jet až? Až do Číny, vole. Jo, můžu zabít. Hej. Dělejte. Je zastavíš už? Tam! To je ten barák. Co mi zdá. To je on. Welcome to Prone Island, tam jsem, tu jsem ještě nebyl. To je nová lokace. Hej, je to ono. Je to ono. Je to ono. A jako... No vole, sláva. Tam, ne, já tam... Já to mám hotové. A dám mi tisícovečku, dám mi tisícovečku jak šéf. Pravej. Kde má další misi? Já si tady dám kafe. $1000 jsem mu to aspoň vrátil, ale jen jsem ho sledoval. Teď bude chtít, abych ho zabil. Bez tak. A získal ty prachy. Ty jsi normálně kokot. Ty jsi normálně... Ženská, vole, ženská. No, fuk, nemám slov. Tak, jdeme na další misi, což je, kolik máme, 22.06, no jako mám co dělat, no. Tyhle, neslyšte mě. Co mluvíš? Máme teda ještě jednu misi a doufejme, že tahle bude rychlá. He, he, vy jste jak dementi už dneska, vole. Já mám regulárně fakt jako nervy už. Na ty lidi mám fakt nervy, jako co oni tady dělají. Ubírají mi úplně vestu hlavně, teda se mi bude fakt hodit. Mě to akurát fakt jako ničí nervy. Teď se na to můžu sám. Souhlasím. Teď nemusíte říkat nic, já to můžu sám, ale tam ty dva nárazy, to je vole. To je jejich vina, ne moje. Jsem úplně normálně a... Ale co už? Jdeme na Diaze. Sorry, jsem trošku odjebal, ale to je jedno. Ale jdeme na další misi. Jo. S názvem... Phnom Penh 806. Nevím, co to znamená. What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 To je furt pozitivní, Tommy. What, Ricardo? These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have made me miserable. Hey, you're a blazen. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing? Quentin. What are you doing here? Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother. No, no, no. Yo, to je ta dobrá mise. To se chvíli na YouTube. To budeme asi i odvádět ten barák, vole. He's beginning to trust me. To je dobrá mise. Ale to se mi nelíbí. Letadla, to já nemám rád. A jo, dobře. Vidíte, to ten náš Quentin. Quentin Vance. Hey, I got enough of that at school. Vance.
shit! Poor bastard! Where the hell are we headed anyway? Prawn Island! You ever fire one of those from a whirly? No, I'll get a bit of practice on the way though. Dobra, dělej. Ta, jo, tam je ten barák, tam zaruž ho vidí. We're almost there! We'll make a couple of paths! Now take out as many guns as you can. Then I'll set you down and you're on your way. Bude dobrá mise, bude dobrá. Mám vole kulomet v ruce. Co může být lepšího? Co robí? Dobré, dobré, ale ty životy. Musíme dát pozor na ty životy toho letadla. Takhle. Dobré. Dobrý, v klidu. Tam nějak neubíraj životy, to je důležité. Co? Ne. Já nejdu. Jdu dovnitř. Collect money, vole. To nedám, vole, sám. To mi fakt díky pomoc, vole. Super, XCV. Dobrý. Klidu. Hotovo, hotovo. Se pomodlím, aby mě vole odvezl. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Dva tisíce, hoši, 2000. Super, a máme Avery Carrington. Avery Carrington, tak příště uděláme Averyho, i když tady mám misi pro Diaze. Ale ty Diazovi myslím, že tím docela dost baví. Byl tam fail, ale tady ta by se bavila moc dobrá. Moc dobrá. To je hoši, to je dostat přes písk. Hele, telefon. Hey, Avery. Ne, to je Cortez. I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh? Jo, tak ještě Cortez. Super, tak budeme přijde dělat Corteze a asi Averyho. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. A nezapomeňte dát odběr a zvoneček hlavně, to je důležité. A my se uvidíme u dalšího dílu na GTA Vice City nebo na jakoukoliv jinou hru. Zatím teda čus.